Pojďme tedy k druhé části našeho zamyšlení nad knihou Job. Zbývají nám tři úryvky, které jsem vám tady vybral. Můžu vám slíbit, že toto zamyšlení bude určitě užší než to první. Nejdříve tady kapitola 19. To bych zase nazval jako Job hledající. Vidíme tam Joba, hned toho komentuju, který hledá Boží spravedlnost naprosto neúnavně. Přirovnal bych to k Marii Magdalské, která vlastně možná trošku proti smyslu hledá u prázdného hrobu. Můžeme to také tuhle kapitolu přirovnat jako takovému ke slepci, který jde ve tmě a v takové hlubi té temnoty, když už to rozhodně nečeká, tak je najednou obdarován velikým světlem. Ta 19. kapitola totiž ukrývá jeden opravdu diamant, který myslím, že všichni známe, ale my jsme ho v naší liturgii trošku vytrhli z kontextu. A tak se to čte potom tak jako v klidu. Ale ten kontext je tam, myslím, velmi důležitý. Pojďme se tedy na to podívat. Job je nějak konfrontován s lidmi, kteří přichází do jeho blízkosti. A ti lidé ho mučí. To vidíme v druhém verši. Jak dlouho ještě mě budete trápit a mučit svými řečmi? To, myslím, známe dobře ze svého života, znají to dobře dospívající lidé, kteří se tolik zlobí, když jim povídáme do života. Známe to v takových těch momentech, kdy někdo jakoby ze zhora, z katedry, nám vysvětluje něco k našemu životu, co musíme, co nesmíme. V 8. verši, nesmírně silný, mou cestu zahradil zdí, takže nemohu projít. Mé stezky obestřel temnem. Job ví, že nějak zabloudil, že jeho život se nevyvíjí dobře, ale k tomu všemu se ještě přidává takový ten pocit slepé uličky. Mou cestu zahradil zdí. Job nejde po nějaké těžké cestě a říká si, dobře, je to těžké, ale jde to. Job stojí před zdí. To jsou takové ty bezvýchodné situace, kdy skutečně už mě ani nic nenapadá. Mám před sebou něco, co nejsem schopný překonat. 10. verš je takový adventní, bych řekl. Ze všech stran mě boří, abych zašel, vyvrátil mou naději jako strom. Veliký obraz pahýlu jese. To je ten prázdný hrob. To je to mrtvé tělo, ve které jsem tolik pátek večer, když učedníci pohřbívají Ježíšovo mrtvé tělo, kterého dávali tolik naděje. A strom, který měl plodit, je vyvrácen. Potom je tam taková ta samota, o tom jsme mluvili, 13. 14. verš. Moji bratři mě opustili, moji známí se mi odcizili, moji příbuzní mě opustili. Kdo se ke mně znali, zapomněli na mě. Vlastním dětem páchnu. Od těch nejbližších, tam to samozřejmě nejvíc bolí, to dobře známe. A teď je důležité vidět právě 22. verš. Proč mě pronásledujete jako Bůh? A nemůžete se nasytit mého masa? Job je opravdu na konci svých sil, a není tam vůbec nic, co by naznačovalo, že se to bude nějak lepšit. Je před tou zdí, jak jsem říkal. A potom přichází skutečně velmi podivuhodná věc, kterou dobře známe, protože ji často čteme při našich pohřbech. A kterou si snažíme si nějak dodat odvahy, že lidský život má nějak smysl, i když nám někdo drahý zemřel. Ale já chci moc podtrhnout, že Job to neříká v nějaké růžové zahradě, na výsluní, a on to říká opravdu na dně lidské propasti, v naprosté temnotě, kterou dobře zná právě třeba Marie Magdalská,
takové ty prázdné ruce, kdy nemám vůbec nic a nic nenaznačuje, že tam něco mělo přijít, tak najednou přichází verš. Kéž by byly mé řeči sepsány a vyznačeny jako nápis, rydlem železným a olovem do skály trvale vytesány. Co tesáme do skály? Když chci někomu napsat nějaký vzkaz, tak to napíšu na ledničku, na nějaký papírek. Když se to splní, tak se to vyhodí. Ale do skály, když už třeba necháváme tady nějaký pomník nebo něco takového dělat, tak už tím, jak je to drahé, ale co dá také práce, tak si dáme pozor, co tam tesáme. A také tam nějak cítíme to trvalost. Job se tady pere se svojí křehkostí a netrvalostí a pomíjivostí a najednou má potřebu přeci jenom zanechat něco, co je takovým způsobem, aby to i k nám po těch tisíci letech nějak promluvilo. Tak to tesá do skály. Já vím, že můj vykupitel je živ a jako poslední se postaví nad prachem. A kdyby mi i kůži sedřeli, ať zbaven masa, uzřím Boha. Já ho uzřím, pro mě tu bude, mého čeho uvidí, ne někdo cizí, mé ledví potom prahne v mém nitru. Určitě známe dobře tu krásnou českou antifonu, věřím, že můj vykupitel žije a že v den poslední uvidím ve svém těle Boha. Ta pochází přesně, to je vlastně jiný překlad toho, co jsem teďka přečetl. A najednou Job, který tedy prošel od té třetí kapitoly dál tím šíleným, to utrpení on prožíval už předtím, ale teďka prochází takové to existenciální, to utrpení víry, kdy tam zlořečí Bohu, zlořečí tomu dní, kdy se narodil, tak najednou tady do té naprosté temnoty, a tam je právě krásné to, že je tím obdarován, že to není, že to Job našel, nebo respektive našel to, protože to hledal a bylo mu to dáno. Není to tak, že on si to vyfilozofoval, že se k tomu nějak jakoby dostal svojí asketickou nějakým cvičením. On to dostal, protože se ptal, protože hryl do Boha, nechal Boha, aby hryl do něj, tak najednou tam zaznívá já vím. Najednou je tam naprostá jistota. Vím, že můj vykupitel je živ. A že on bude mít poslední slovo. Přes všechny moje pochybnosti. I kdyby mi kůži sedřeli, ať zbaven masa, uzřím Boha. Já ho uzřím. Pro mě tu bude. Taková ta osobní, najednou ten osobní vztah. To už není to, že mi to vy vyprávíte, neboj se, Bůh ti pomůže. Ne. Já to vím. Je to moje osobní zkušenost. Mé oči ho uvidí. Ne někdo cizí. Mé ledví potom prahne v mém nitru. Job se tady dostává, a teďka už se blížíme opravdu k tomu finále, obrovskému finále té knihy. Job se najednou uprostřed té temnoty setkává s Bohem. Ale ne tím, že mu o tom někdo vypráví, a protože se s ním setká. Já vím, uzřím Boha, mé oči ho uvidí. A byť je tam mezi tím 10 kapitol nebo 20 kapitol, tak skočíme hned do toho 40. kapitoly, toho úryvku prvních 5 veršů. Hospodin dále řekl Jobovi toto. A tam se dělo to, že vlastně Bůh potom, když konečně, Bůh vlastně celou dobu mlčí. To je také docela zajímavé. On mluví až na konci té knihy a má tam dvě takové veliké řeči. A je to takové putování nad přírodu. On ukazuje Jobovi přírodu, kterou stvořil. A vlastně ho, myslím, můžeme trošku říci, že ho učí žasnout. Že on, potom je tam tedy, smí se člověk přijít se všemocným, smí ho kárat, ten, kdo Boha obvinil, ať odpovídá. A Job se tady ujímá slova a říká, co ti odpovím, když jsem tak bezvýznamný? Kladu si na ústa ruku. Jednou jsem promluvil a nevím, co odpovědět, ba i pro druhé, ale nemohu pokračovat.
Tady mám moc rád tu větu, kladu si na ústa ruku. Malé děti to dělají, že jo? Když jasneme. Zdá se mi, že toto mlčení Joba je úplně jiné mlčení, než bylo na začátku. To není mlčení rezignace, ale to je mlčení údivu. Job poznal Boha, to uvidíme hned v zápětí, a tak žasné. Tak a vrchol knihy je ve 42. kapitole, kde tedy říká Job: uznávám, že všechno můžeš a že jediný záměr tobě není neproveditelný. Pán Ježíš to také říká, u Boha není nic nemožného. Když se učedníci ptají, kdo tedy může být spasen. Maria, která jako Pana počíná z Ducha Svatého. Job je přiveden tímhle obrovským utrpením svým životem k tomu, že poznává, ano, já jsem křehký, ale u Boha není nic nemožného. V něm je tajemství mého života. V něm je klíč pochopení mého osudu a pochopení nebo načerpání toho, aby můj život byl skutečně tak, jak ho on stvořil, to znamená krásný, šťastný. U tebe uznávám, že všechno můžeš. Kdo smí nerozvážně zatemňovat úrady Boží? Ano, hlásal jsem, čemu jsem nerozuměl. Jsou to věci pro mě příliš divuplné, které neznám. Rač mě vyslyšet a nech mě mluvit, budu se tě ptát a poučíš mě. A teď přichází verš 5, což je z mého pohledu vrchol knihy Job. Jen z doslechu o tobě jsem slýchal, teď však jsem tě spatřil vlastním okem. Kdo tohle prožil, tak ví, jaký je mezi tím veliký rozdíl. Já si mohu 100krát o Bohu povídat, někdo mi o něm může vyprávět. A to je právě ten doslech. Ale teď jsem těs. A takový byl Job. On Boha nějak znal z doslechu. Ale po témhle hrozném utrpení víry, existence, těla, vztahu jen, najednou přichází věta. Teď jsem tě spatřil vlastním okem. Když se nad tím zamyslíme třeba při předávání víry našim dětem, nebo vůbec hlásání evangelia, tak jsme u vzácné nebo u zvláštního tajemství, že tou vstupní branou do setkání s Bohem je prostě naše křehkost a utrpení, které my se tolik bojíme a tolik jí přikrýváme různými pojištěními a různými polštáři, airbagy, jenom aby se nás to nedotklo. Možná zavíráme a žijeme v takové iluzi, že mě se tedy utrpení netýká. A když, tak jenom na chvilku. A když se někoho týká, je to jeho problém a tak ho někam odsuneme. Je to možná opravdu moment, rozhodně ne jediný, jak už jsem říkal, je to, samozřejmě jsou tam ty dějiny, je tam ta příroda, je tam láska, ale utrpení jako místo, kde se opravdu s Bohem mohu setkat. Už jsem to určitě zmiňoval, když jsem dělal takový ten svůj mini výzkum sociologický, tak jsme tam taky měli jednu otázku, ne jestli ten člověk věří v Boha, ale jestli se někdy modlil. A dvě třetiny lidí Čechů, dvě třetiny, což je strašně moc, řekl, že má nějakou zkušenost s modlitbou. A když jsme se jí zeptali, kdy, tak tam právě byly často tyhle okamžiky. A samozřejmě slyším už takový ty námitky, když člověk nemůže nic jiného, tak se začne modlit. A já to nevidím jako slabost. Já to vidím jako, že to je opravdu člověk odzbrojen od své síly, velmi blízko, velmi citlivý na Boží hlásání. Proto odvolávám a lituji všeho v prachu a popelu. 7. verš. Když Hospodin k Jobovi domluvil tato slova, řekl, a teďka říká vlastně tomu příteli, jednomu z těch přítelů, který tak poučoval Joba tak spravedlivě. Můj hněv plane proti tobě a oběma tvým přátelům, protože jste o mně nemluvili náležitě jako můj služebník Job. Ale tady si musíme vzpomenout na ty nadávky, na ty výkřiky, co tam Job Hospodinu říkal.
a na ty zbožné věci, které oni mluvili, a přitom se tady o tom říká, nemluvili jste náležitě. Job mluvil náležitě. Takové ty naše uhlazené, vše vysvětlující odpověď na všechno, to jsou přesně ty Jobovi přátelé. Když to zase převedu tedy do našeho vztahu se světem, možná, že my jako křesťané, jako církev, děláme právě tuto službu Jobových přátel našemu nevěřícímu světu a možná bychom se divili, jestli toto neplatí o nějakých našich nevěřících přátelích, kdy nás, jak to teď bude, Hospodin posílá, abychom je poprosili, aby se za nás pomodlili. Vezměte tedy za sebou 7 bíčků a 7 beranů a jděte k mému služebníku Jobovi. Obětujte za sebe zápalnou oběť a můj služebník Job, ať se za vás pomodlí. Já ho přijmu milostivě a nepotrestám vás za vaše poblouznění, že jste o mě nemluvili náležitě jako můj služebník Job. A tím ta kniha vlastně končí. Tady je opravdu, jako myslím, že to do nás, samozřejmě dneska to máme hodně skrz tu rovinu utrpení, ale tady myslím, že je to pro nás opravdu velikou znalostí takové ty naše moudra, která dáváme světu, tak abychom se opravdu nedivili, kdo se za nás bude přimlouvat. A Pán Ježíš to říká úplně přesně. Celníci a nevěstky vás předcházejí do nebeského království. Tak, takový nějaký závěr. Myslím si, že jestli nás má křesťanství nějakým způsobem zajímat, a jestli to má být opravdu náboženství, které nám bude hořet v srdci a v očích, a jestli má být k něčemu pro nás, naše rodiny, i naši společnost českou, tak to nemůže být teorie, nemůže to být z doslechu. My máme možná strach z muslimů a já nevím, co se všechno děje v Evropě, ale my nemusíme mít strach, pokud se s Bohem setkáme. Pokud o nás bude platit ten verš 5. Já jsem tě viděl. Protože víme, že prostě utrpení a nezdar a nějaké možná katastrofy do našeho života prostě patří. A samozřejmě, protože jsme normální, tak se tomu snažíme vyhnout. Nejsme masochisté, kteří si jako v tom libují. Job se samozřejmě snažil z toho dostat. To není tak, že my uctíváme utrpení. Ale my víme, že i v tom utrpení, nebo možná právě v tom utrpení, právě u toho prázdného hrobu, tak nějakým způsobem se setkáváme s Bohem. Nejsme náhodou také my, apoštolové, kteří sice chodí s Ježíšem, ale nechtějí přistoupit na to, stejně jako učedníci putující do Emaus, že my máme projít utrpení bílé soboty a nechat se obdarovat světlem, které nečekáme. Světlem nedělního rána, jeho zmrtvých stání. Máme před sebou advent a Vánoce, ať je toto doba očekávání, kdy opravdu se necháme Bohem obdarovat. Ať všechny takové ty naše temnoty, a teď je krásné, že se vlastně pomaličku šeří, ať prosíme Boha těmi otázkami a tím dotíráním, aby se nás dotknul a my jsme byli schopni uzřít Boha. Pak se skutečně budou dít věci úplně jinak. Tak to přeju sobě i nám všem, aby opravdu tento advent byl adventem božím, ne naším. Ne takovým tím zbožným v tom smyslu těch Jobových přátel, ale v tom roztržení toho srdce i té bolesti, když už tady přichází. A když ne, tak Bohu díky za to, ale když ano, tak to utrpení, takové ty věci, které jsou mě těžké na sobě, na mých vztazích, na církvi, na světě, tak právě v tom já mohu uzřít Boha. Ale musím projít tou zvláštní obrovskou cestou, která je cesta Kristova. A tím končím. Job je tady zvláštním předobrazem našeho Pána, protože on toto prošel, aby nám to světlo na konci tady nějakým způsobem přinášel. Takže my v tom utrpení opravdu nejsme sami, protože tam máme našeho velikého Ježíše jako průvodce. Tak, tolik tady a druhé zamyšlení. A teď je vám k dispozici tady celé poutní místo. Užijte si to, prosím, a načerpejte, protože žijeme v době, která je hodně stresující a hodně uchvátaná. Ať pro nás křesťanství nebo naše náboženství není ještě další nárok,
další povinnost k tomu všemu, co máme, ale ať tady opravdu pookřejeme, ať tady uzříme Boha. A v 5 hodin se tady těším na mši svaté.